proto si ho teď opravíme. A je to docela. Motorek samozřejmě budu rozebírat. Tak. Právě provádíme analýzu. Ježišmarja. Ahoj, vítejte v druhém díle seriálu, ve kterém opravujeme Vesnu. Začneme hned tady přemlouváním motorku, aby se točil normálně. Protože se točí nenormálně, jak vidíte. Točí se úplně nenormálně, respektive vůbec. Už jsem ho zkoušel přesvědčit tím konkorem a nepomohlo to. Točí se to, netočí. Není to průchodný. Rozebrat se to nedá, jako... Tady jsou zahnutý pachy, když je odehnu, a tak se ulomijou. Už to nikdy nesložím. Ověření technické kvality 84. Máme to ověřený. Takže, no. To je jak ze Sojuzu. To je dobrý. Musíme to průběžně označovat. To by šlo dál, už tady jsou šroubky, takže vypadá to nadějně. Vesna, no, to vyráběla přímo ten podnik Iskra. 1984. Mám to správně? Mám to špatně, napsal jsem si do análu 1983. Milion tenkých drátků. Ty jenom čekají na to, až do nich vrazím šroubovák a přeruší mě. Tady budu muset nějak odjistit to. To je mé kluzný ložisko. Takže. Takhle to vypadá. To je nějaká zpětná vazba tady toto. Asi nebo co? Nevím. Tady se otáčí toto. Tam vevnitř je ten normální motorek, samotný motorek, hezký. Tak já nevím proč. Proč to jde stuha? Je tam zaschlý olej. Bude stačit normálně vyčistit a bude to vyřízený. A namazat. Ale relativně to funguje.
No, ale to uděláš jen, když máš to auto doma, protože potřebuješ síť. Koupíš panel za 5 kilo, dáš k tomu křemíkovou diodu a 5W zenerku 14V5 nebo něco takového. Stlumíme solárního barana. Tak, to musí nasáknout olejem. Určitě to ten porézní bronz, do kterého se to nasákne jak do houby. A pak to vydrží 10 let namazaný. Že jo. No, ale jak se dostanu tady k tomuhle, abych to vyčistil? Ono se to projede. Ono se to, samo se to. Když to chvíli pojede, tak se to nějak u toto. Při pohledu na schéma je vidět, že to je vidět úplně. Tady si můžeme připojit baterku a vyzkoušet to. Vezmeme si baterku a ověříme funkci. Jo, to by šlo. Očekávám konstantní otáčky, jako od krystalem řízeného motorku. Teď provedeme údržbu mechaniky. Neulomit tranzistor zase. To asi ten přede mnou to takhle páčil, až upáčil ten tranzistor. Ne? Takže nejde. Jde. Předpokládám, že jsou oba stejný. Vyčistit, namazat, demagnetizovat. Odšroubovat. Nejsou stejný, tady jsou jakýsi čur. Jo, to je kvůli autostopu. Ten autostop je poháněný motorkem, aby tam nemusel být moc velký elektromagnet zbytečně. A to je chytrý. To je dobře. Kroužek. No a ten hlavní saturační má hnací hřídelku samozřejmě dlouhou. Ten druhý má jenom takovou krátkou, aby se neřeklo. No. Tady je vidět ten autostop. Zatuhlá vazelína není v mechanice, takže to jenom vyčistím, jenom tak jako gumové obložení. Dobrý, nerozpadlý, nepopraskaný, asi to s ním vyzkouším. Pomocná kladka. Zase gumové obložení, popraskaný nejsou, tak je vyčistím. Když to nepůjde, tak vytočím na soustruhu nový. Tady je přerušovač pro autostop. Přerušovač je... Je světej, ale... Ještě ne tak dramaticky, aby to nefungovalo. To se taky vyčistí. Tak už je to nějaký vorezlý nebo co. Vozík s hlavama je s kuličkama.
Takže nemá žádnou vůli. Drží to hezky. Líbí se mi to. Ale co s tou světou hlavou? Když tam nejde dát žádná jiná hlava kvůli montážním rozměrům, nestandardním. Vyzkoušíme tu, co tam je a to bude dobrá. Ono, když je to světý, tak to ještě neznamená, že to nebude fungovat. Ale myslím si, že tam bude, podle toho, jak se to projevuje. Po natření. Ale nebude to. Z videa teda to pod... to. To zase nejde dolů. Nevím, je to něco, neřek mi to, dostal jsem to v kanistru. Nebyla na to etiketa. Ale projekt to má podobnej, no. My ho používáme. Ten odrezovač, respektive takže teď to vyčistím a bude to vyčištěno. Kuličková lineární ložiska. Tak je to správně. A jednu kuličku jsem někde ztratil už. Kladku jsem přebrousil, nechal jsem ji přes noc v regumu, aby změkla. Moc nezměkla, ale zkusím to s ňou. Když se neosvědčí, tak ji vyměním za nějakou jinou starou kladku. Nový kladky se tady koupit nedají nikde, tak bohužel. Ale mám v plánu si vyrábět kladky vlastní. Až si seženu masaznou kulatinu, tak si budu vyrábět vlastní kladky. Ale já než nějaký plán zrealizuju, tak to trvá 100 let. Kroužek. Kde je ten kroužek? Kde je ten špendlík? Kde je ta díra? Takže obložení jsou nepoužitelné. Však to zregumuje, aby to změklo a pak to vypadá takhle. A to je to samé. Ani to není nějak extra přilnavý. To by nefungovalo, to se musí vyměnit.
Tak. Řežu to z gumy EPDM 80. 80 je tvrdost. A toto je typ gumy. Ideální na řemínky a na obložení. Tak vyzkoušíme to. Dobrý, je to přilnavý, nevytahuje se to z drážky. Povedlo se. Vytočím si rovnou i to třetí, ať... No. U toho mám aspoň jistotu, že to bude fungovat. Když tam nechám to starý, tak to mám tak 50 na 50, buď to bude fungovat, nebo nebude, ale... Většinou to nefunguje. A je to takový vachrlatý. Pak to musíte znovu rozdělávat a znovu to dělat. A nebo se spokojíte s tím, že vám to občas klouže, když máte větší špulku na kazetě nebo horší kazetu, tak to nechce přetáčet. Spojka spojkuje. Tyjo, to bude běhat jak zátopek. Teď musíme stvořit kopii čepičky na unášeč. Provedeme to obtisknutím do plastelíny a odlitím z epoxidu. Uděláme rovnou víc kusů. Tady je díra, nic se nepovedlo. Tady je taky díra. Tady je taky díra. Ještě, že jsem si udělal 6. Tady je taky díra. Tenhle vypadá, že se povedlo. To není špatný. Originál a kopie. Trochu se to podobá. Teď to zbrousím ze spodu trošku nějak. Vyvrtám tam díru a bude to.
Je moc utažená spojka. Ale mechanika je funkční. Trošku povolit spojka, a to neprokluzuje. To je lepší. Tah je dostatečný a... A spojka funguje. Pásek drží na místě, vypadá to nadějně. Všiml jsem si, že tady úplně chybí blokování proti nechtěnému nahrávání. A ani to nevypadá, že by tam někdy bylo. Takže asi soudruzí z Ukrajiny ho zapomněli osadit, takže se tam není od výroby už. Tak mně to může být jedno. Já nahrávám jedině chtěně. Jenom nevím, jestli to nebude kolísat, protože ten řemínek jsem vytočil na soustrhu. Tady ten rozměr ani nemají na AME-čku. A já když to vytočím, tak to není úplně přesný, je to takový křivý. Proto radši dávám do kazeťáků kupovaný řemínky. Protože to nejsou schopný udělat přesně. Přesně. Teď si vyměním hlavu, když vám to nebude vadit. Je nepoužitá, je to dobrý. Proč z té hlavy vede tolik hadici, Ježíši Kriste? Každý konec vynutí má svůj bílej drát. Stíněnej. Ale je hezký, že jsou očíslovaný, takže si to nemusím nějak značit. 18, 19, 20, 21. 18. 19. 20. 21. Hlava je připájená, jdem to vyzkoušet, jestli to hraje. Dobrý, hraje to. Ještě tu kolmost musím nastavit potom, až to bude složený. Ale mě to nedělejte jako já, správně se musí vyměnit i kladka. A řemínek musí být přesný a všechno. Akorát ty saturačníky mi přijdou nějaký špatně vyvážený, protože se to hýbe, když to běží. Celá mechanika se hýbe. Divný. Že to bylo tím řemínkem. Tyho, ale dostal jsem starý tranzistorák v postapokalyptické úpravě. Mám natočit renovaci Tesly Mambo. No to teda funguje. Do
dokonce i VKV něco chytí. Přestože má východní normu. No teď ne, ale jindy. To chce tak, až si za 100 let pořídím 3D tiskárnu, tak potom. Protože ta krabička je křehká jak sklo a popraskaná, rozbitá. Úplně. Tady to zajistím. Až to neupadne. Vežením. Kdo jste vy? Já jsem Richard Oplatek. Tak toto je umytej přední panel. Jak ho přesvědčit, aby byl buď to bílej, anebo šedý? Dělalo se to ve dvou barevných provedeních, buď to bylo celý takovýhle šedý, což je tento případ, anebo to bylo bílý s černýma popiskama. Asi to udělám bílý s černýma popiskama, protože bílý popisky zatím vyrobit nedovedu. Zatím jsem neovládl umění sítotisku. Ovládám zatím jenom umění ingoustotisku. Někoho už ta komunistická šedá nebavila, tak to umyl ředidlem asi, nebo já nevím co. Tady je vybroušený takový důlek, nevím, co s tím dodělalo za perverznosti. Jediné, co chybí, je krásná česká řeč bez prostých slov a brutality. Já vím, po půlstoletí není má čeština dokonalá, ale miluji tuto krásnou řeč. Přeposílám mého pozdravu a paní Aničce děkuji za recept a u nás se teče o 106. Ty můžeš kouzit? Trošarovi, to má přísně zakázáno. Kamarádi, já jsem tak rád, že jste tady. Sítotisk pro chudý. Obnovíme čárky. Ať je to hezký. A bude konec. Příště bude třetí poslední díl. To chci točit najednou, protože bych se ustříhal k smrti. No, čárky jsou hezký, ale odlepily se popisky. Vůbec to nedrží. Odlepím to normálně maskovačkou. Koho by to napadlo, že maskovačkou odlepím i popisky? Bude to bez popisku. A nebo tam vytisknu černý papírky s bílým nápisem. Bude to vypadat debilně, no. Co dá dělat? Takže čau příště. Příště budu vyrábět kryt na baterky. A bude seřizování a závěrečná zkouška. Pochybuju, že to nebude potřeba seřizovat. A ještě žárovku tady vyměníme. Jedna je spálená. Budu to muset zapojit rozebraný, abych zjistil, kolik do toho jde voltů. Pokud to nenajdu někde ve schématu. Nejsou spálený. Tak to se mi jenom zdálo, to je dobrý. Proč by taky byly spálený, když to svítí jenom po zmačknutí tlačítka?